Ahoj všichni, vítám vás u svého dalšího videa a dnešní video budou tipy na vánoční dárky, ale budou to tipy na vánoční dárky především pro ženy, dívky, holky, matky, babičky, prostě pro lidi ženského pohlaví, jelikož já mám každoroční problém vymýšlet dárky pro lidi opačného pohlaví, než jsem já. A proto, když už jsem konečně pro ně něco vymyslela, tak to sem nechci moc říkat, jinak by se třeba na tohle podívali a pak by přišli o to velký překvapení. Ale pokud vy stále nevíte, co dát třeba kamarádovi, tatínkovi nebo bráchovi, tak mi napište třeba soukromou zprávu na Facebook stránku a já vám napíšu, co jim kupuju. Takový tajný přenášení inspirací. Pokud je vaše kámoška swagerka, anebo by se jí prostě líbilo, kdyby se jí jedno sluchátko zapojilo takhle do konektoru na sluchátka, tak jí můžete pořídit tohle sluchátko a zároveň reproduktor 2 v 1. A funguje to tak, že vy se zapnete nějakou písničku na svém mobilu. Zpočátku to funguje prostě jako sluchátko, ale jakmile si jim otočíte, tak se z toho stane reproduktor. Strašně dobrá věc a hlavně je to dobrý docela i pro nedoslýchavý maminky, jako je třeba ta moje, protože ona už má docela problém takhle slýchat ten zvuk z toho mobilu, takže může mít něco trošičku většího. Jelikož je dnešní společnost závislá na mobilech a tabletech a dalších elektronických zařízeních, tak bych doporučovala koupit powerbanku s velkou kapacitou. Samozřejmě, že ne všichni jsou takový a pokud třeba vy takový nejste, tak vám úplně nejvíc fandím. Já mám tuto powerbanku od značky Xiaomi, ale myslím, že to tak vůbec nečte, protože já jsem to takhle jednou řekla před svým Miloušem a pak mi vůbec jako nerozuměl a až po chvilce mi řekl, aha, ty jsi myslela tohle, to řekl to trošku jakože jinak. Takže já tomu říkám Xiaomi. Ale takhle se to asi vůbec nečte. Tahle powerbanka má obrovskou kapacitu, je to 16 000 mAh, což je úplně whoop, ale je těžká jako blázen, já z toho jako vždycky mám nějakou jakože činku. Ta powerbanka je vhodná na cesty, nebo když někam jdete, například na koncert, což mě přivádí k tomu, že můžete koupit třeba lístky na koncerty a vím, že v roce 2016 tady bude v Česku 1 000 000 koncertů od Rihanny, Justina Biebera, Kygo a mnoho dalších. Takže pokud člověk, kterýmu chcete dát nějaký dárek, poslouchá nějakýho z těchto interpretů, tak mu určitě kupte lístek, protože takový nehmotný dárky, který se spíš jako zaryjou do paměti, jsou často i mnohem lepší než ty hmotný. Hodně vzpomínek se nám zarývá do naší paměti, ale nejsme roboti, aby jsme si pamatovali úplně všechno, tak je vhodný mít sebou foťák, ale foťák je docela drahý, hodně drahý dárek, tak je vhodná alternativa vzít Polaroid, který vypadá stylově, je děsně roztomilý. Nejvíce mě na něm baví, že ta fotka vyleze úplně hned, protože když fotím něco foťákem, tak to z 99,9% zůstane v té digitální podobě, ale tady je to prostě na tom mini polaroidovém papírku. Já se ty mini polaroidy ukládám, schovávám si je a koukám se na ně furt, protože často ty digitální fotky, já to dám prostě do složky v počítači a tam to je třeba rok a ani se na to jako nepodívá. Ale když máte ty fotky hned při ruce, třeba v peněžence, já mám hodně z těch fotek v peněžence, tak se můžete na ně opakovaně koukat a znovu si připomínat dané vzpomínky. Co by mě osobně hodně potěšilo, by byla plechová krabice plná cukroví odsud až sem úplně nahoru. Jelikož my doma vůbec nepečeme a rodičům nic takového nechutná, brácha to taky zas tak úplně nemusí a já když něco peču, tak to musím jí sama, což jako se mi úplně nechce, protože pak takhle kynu přes ty Vánoce. V téhle krabici jsou zatím zdraví perničky, které jsem dělala v minulém videu a kterých je už dost po skrovnu, jelikož jsem snědla tak přes půlku sama samozřejmě. Tahle plechová vánoční krabička je asi nejhezčí vánoční plechová krabička, kterou jsem kdy viděla. Není přeplácaná, jak ty normální krabičky bývají, vypadá decentně, ještě tady napsáno Merry Christmas, yay! A pokud by vás to zajímalo, tak je z Chiba. Čím myslím, že rozhodně neskazíte je knížka, ale musíte vybírat podle toho, co má ten dotyčný rád. Mě by určitě potěšila tohle ta zdravá kuchařka, která se jmenuje Lahodně s Elo. Je to nejprodávanější kuchařka ve Velké Británii, což je úplně strašně jako fancy, jelikož všichni známe spíš jako že třeba Jamieho Olivera. A přitom knížka téhle z té mladé blogerky, jo, tohle byla blogerka, která začínala s blogem a najednou má nejprodávanější kuchařku ve Velké Británii, za což jí strašně fandím. A hlavně ona má ta knížka hrozně hezký vizuál. Ty fotky jsou tam nádherný a ty recepty jsou zdravý, což je dobře, že se dnešní společnost snaží stravovat co nejzdravěji. Já už jsem pár receptů z této knížky vyzkoušela a byly hrozně dobrý a byla jsem z nich nadšená, protože hodně lidí má těm zdravým receptům celkem averzi. Ale já myslím, že jakmile si na tu zdravou chuť, co není tak výrazná, navyknete, tak vám to bude chutnat o mnoho víc. Z knížek můžete použít i youtuberský klasiky, jako je třeba tohle ta Móda, krása a životní styl od Holex
Atsos, nebo tuto Girl Online od Zoe. Ona má i díl druhý, ale rozhodně bych to doporučila méně náročným čtenářům. Z těch youtuberských knížek se mi ještě líbí knížka od PewDiePie. Sice se tam moc těch věcí nedozvíte, ale přijde mi hrozně vtipná a chtěla bych ji mít i doma. Z oddychovek můžete vzít třeba Dana Browna, kterýho já mám strašně ráda a mám přečteno od nich strašně moc knih, jako je například Inferno. A taky pokud člověk, kterýho chcete obdarovat, maturuje, tak by se mu určitě hodili nějaký knížky na maturitu, který třeba určitě nemá, pokud je takový lajdák jako já a nekupuje si nic měsíce dopředu. Takže knížky na maturitu, jo, to je správná volba. Na co já rozhodně nedám dopustit, jsou obrovský šály, který já úplně miluju a nejvíce se mi na tom líbí, jak to máte přes celý krk a zahřeje vás to a vypadá to i stylově. Tyto dvě šály jsou z Choice, ale pokud víc preferujete kamenný obchody, tak se mi hodně líbily šály v Mangu a v FNF. Abychom neskončili u měkkých dárků, tak tady mám další měkký dárek, který podle mě nikdy nic neskazí. Sice se furt říká, že na Vánoce se dostávají ponožky, ale mě by třeba osobně něco takového potěšilo, kdybych dostala nějaký vtipný ponožky, jako jsou tyto od Lazy Oaf. Jsou takhle pruhovaný a jsou takhle na tom oči a je to děsně rozkošný. Pokukuju i po ponožkách od Happy Socks, který podle mě jakože spopularizovali tento trend barevných a výrazných ponožek. Ponožky od Happy Socks jsem viděla v mé národní třídě a byly jich tam trilion, bylo tam trilion vzorů, takže určitě pokud nevíte, kde je koupit, tak jděte tam. A taky se mi líbily i ponožky v Tigru, kde byly taky úplně pestrý, hezký ponožky za dobrou cenu a v Primarku. Co mi přijde jako zajímavý dárek Vánocům, jsou různý, jakože boxy plný překvapení, jako je třeba Brand News Box, Ladybox, jestli ještě existuje, Box for Pet nebo třeba ten Tokyo Tree, tak jsem z toho měla ty japonské sladkosti. Mě zaujal nejvíce tento Box Coffee to Home, který je pro milovníky kávy. Přijde vám domů takhle krabička, kterou když otevřete, tak tam najdete 3 druhy kávy z různých zemí, konkrétně třeba v tomhle minboxu jsem měla Etiopii, Nikaragvu a Keniu. A máte v tom dostatečně kávy na ochutnávku a pokud si jako budete chtít dokoupit další, tak určitě se dají pak ty kávy ještě sehnat ve větším balení. Rozhodně je podle mě tohle fajn dárek a hlavně to má navíc i dobrý obal, což je podle mě taky důležitý, protože dárek, který dáváte, by nejenom měl třeba být praktický nebo dobře chutnat, ale měl by i dobře vypadat, protože ten vizuál, ten první dojem je strašně moc důležitý a platí to nejenom u dárku, ale třeba i na lidech samotných. Pro jedlíky a milovníky mysli, jako jsem já, doporučuji tuto sadu od Mixit, kde je takhle obrovský tubus mysli a k tomu máte takhle misku a lžíci a ta miska, já nevím, jestli to vidíte, no super, že mi teď píšeš, ale ona je takhle vlnkovaná, což je strašně hezký a líbí se mi hrozně takový misky. Myslím, že takový misky mají i v IKEA, ale já se do IKEA dostanu jednou za 1000 let, jelikož to je vždycky úplně mimo centrum. A ta miska je taky děsně super, jelikož když máte hezký nádobí, tak se vám to jídlo jí mnohem líp a rychleji. Když už jsme tady u těch vánočních videí, tak mi tady zrovna můj Milouš píše, že nechce, abych mu dávala dárek. No to jo, to už já mám dávno vymyšlený, má prostě smůlu, haha. Pro milovníky přírodní kosmetiky doporučuji značku Mix Nature, což je značka, tuším, že z Litvy, a když si od nich koupíte nějaký šampony, tak vám to přijde v tomhle tom nádherném balení. Tohle je zrovna balení pro mě, protože je tam napsáno To Hanglian, ale můžete se tam napsat třeba, já nevím, pro Elišku, když to zní jak od Beethovena, no tak třeba pro Aničku a tak. Já jsem si od nich konkrétně nechala dělat jelový mlíko, šampon a balzám na vlasy. Když na tu stránku půjdete, tak si tam můžete vybrat, co vytvoříte, buď to třeba to mlíko nebo sprcháč, to je úplně jedno. A tam máte výpis milion ingrediencí a ten obsah si můžete namíchat dle svýho. Můžete si tam dávat různé mateří kašičky, různé kyseliny, různé vůně a esence, oleje, holce nebo ženě, která se maluje a líčí se na denním pořádku, tam můžete dát kosmetiku. Z drogerek mám nejradši Rimmel, Dermacol nebo třeba L'Oreal, ale kdyby si měla vybrat nějakou značku z parfumérie, jako je třeba Fan nebo Sephora, tak ve Fanu bych si vzala třeba toho Goše a v Sephoře bych si vzala Benefit. Kupte jedinou věc od Benefitu a říkám vám, že dotyčnej, kterou tu danou věc od Benefitu dostane, vám bude líbat ruce ještě druhý den. To jste měli vidět moji radost, když jsem poprvé dostala můj bronzer od Benefitu od kamarádka a jsem z toho úplně, druhý Vánoce. Mám tady Fake Up korektor, Sugar Bomb tvářenku, řasenku, Professional, rozjasňovač, všechny tyhle věci jsou super, jsou to jejich bestsellery a tímhle bych vás chtěla pozvat na můj Instagram, jsem na něm jako BH podtržítko Nguyen. Nyní tam naleznete giveaway o všechny tyto produkty. Co se mi také líbí, jsou hodinky, teď se mi docela dozalíbily digitálně, jako jsou třeba tyto od Casio.
Bylo to totiž něco jiného, než mám teď doma. Líbí se mi i hodinky Komono. Hodně, hodně se mi líbí i Marc Jacobs, který si asi plánuju pořizovat, ale jako ještě nevím, jelikož jsou trochu z dražšího soudku. Poslední se můžete dávat, ale tuhle tu možnost vybírejte, pokud jste vážně úplně bezradní a nedokázali jste si vybrat nic jiného z těch věcí, které jsem vám já ukazovala. A tím jsou dárkové sady, které jsou vždycky plný obchodů a jsou to takový nejvýstavěční dárky, které se fakt dávají vyloženě, pokud fakt nevíte, co dát. Asi nejlepší sada, kterou vám tady ukážu, je tato od Sporty. Extrémně voněvá řada plná kvalitních produktů. Takhle ty produkty vypadají, taky to přijde vždycky v takovém krásném košíčku, za což jsem měla strašně ráda, protože se dá využít i jako nadále. Pak tu mám další sady, jako je třeba od Miss Sporty, Astoru, Rimmelu nebo třeba Demacol. Teď na místě jsem se rozhodla, že o tyto 4 věci udělám giveaway. Napište mi dolů do komentářů, co si přejete k Vánocům. Myslím jako nějakou hmotnou věc, já vím, že zdraví nebo světový mír je mnohem lepší. Ale ty věci, které si přejete, tam může třeba ostatně inspirovat k tomu, aby pořídili třeba nějakýmu svým blízkýmu. Připojte k tomu i e-mail a já si 4 z vás vyberu. Doufám, že se vám dnešní video plný tipů líbilo a než toto video ukončím, tak bych vám chtěla říct, že pokud jako chcete nějakou určitou věc a nechcete danému člověku říkat, že si tuto věc zrovna přejete, to se mi docela dost líbí koncept stránky dejmidarek.cz, kde si vytvoříte seznam plný vašich přání a vždycky si tam dáte jako věc, kterou si třeba přejete a ten seznam se může jmenovat třeba Milý Ježíšku. Tam si nahážete věci, které byste si třeba k těm Vánocům přáli, nazdílíte se to třeba, já nevím, na svůj Facebook a pak vaše kamarádka třeba náhodně rozklikne ten seznam a třeba vám nějakou věc těch věcí, které si přejete, koupí a bude mít i rozhodně jednodušší s výběrem dárků. Já jsem se tam svůj seznam dárků už vytvořila, vím o pár věcích, že se mi splní, takže jsem z toho i docela nadšená. A jedna z věcí, kterou jsem se tam přála, byl tento polštář, na kterém je napsáno This is my happy place. Přijde mi to jako absolutně nejsladší polštář, který můžete dát do svého interiéru a vždycky vám to rozzáří váš pokoj. O tento polštář je i na dejmidarek.cz giveaway, takže pokud chcete vyhrát taky tento polštář, tak odkaz máte v infoboxu a tímto tedy zakončuji dnešní video. Vyhlásila jsem 3 giveaway v jednom videu. Rozhodně se všech účastněte, všechny dárky jsou podle mě super. Já se tady teď s vámi loučím, tohle je dárek pro vás, pro moje nejlepší odběratele a zatím ahoj.